dámy a pánové. My vás za faunistickou komisí České společnosti ornitologické vítáme na tomto setkání a důvodem, proč jsme tady, je, abychom vám prezentovali změny v naší avifauně od roku 2018 do letošního roku. V roce 2018 faunistická komise publikovala ve sborníku Silvia poměrně rozsáhlý článek, který zmapoval situaci ve raritách a ve vzácných druzích naší avifauny. Ten sborník nakonec je tam vpředu v té literatuře, která se tady nabízí. No a od té doby ale samozřejmě doznala naše ptačí fauna množství změn. A proto jsme sem přijeli a proto vám chceme tyto změny ukázat. Čili jedná se o roky 2019 až 2022 dodnes. Jako první tady máte obrázek letící husy. Je to husa krátkozobá. Je to druh, který u nás dlouho byl považován za existující, za druh, který se u nás vyskytuje. Do té doby, než jsme udělali revize v muzeích a všechny ty doklady, které se tam objevily, byly zjištěny jako omyly. V podstatě nešlo o tento druh ani pozorování, která byla označena jako husa krátkozobá, nebylo možno akceptovat. Tady je takový zajímavý pohled na tu letící husu s těmi typickými znaky, s tím bílým okrajem na konci ocasu. Je to z března 2019 tady z jižní Moravy. Od té doby byla u nás zjištěna ještě myslím třikrát, čili ten druh se tady nakonec asi objevovat bude v těch obrovských hlinech husí, jak na jižní Moravě, tak v jižních Čechách. Ale je to první prokázaný výskyt tohoto druhu u nás. Tak, toto je pěnice housatá, zase fotografie z roku 2019, mám dojem, že Střebička z Vysočiny. Toto byl druhý výskyt, letos se podařil další výskyt potvrdit a dokonce analýzou DNA se podařilo prokázat její subspecifickou příslušnost. Můžeme dál. Pěnkavák sněžný, který u nás byl naposledy zjištěn v roce 1979, tak přesně po 40 letech se objevil na Šumavě, na Prachaticku. Naprosto překvapivě se tam několik dnů zdržoval tento velice vzácný host z alpské oblasti a byl zaznamenán řadou ornitologů. Sedmý hlásek malý, toto je z Prahy u Říněvsi odchycený jedinec. Tehdy šlo o třetí výskyt v České republice, takže jedna z rarit, která se u nás podaří zjistit v podstatě pouze odchytem. Čírka modrokřídlá byla u nás dosud zjištěna jen jednou, a to na základě pozorování bez dokladu. Tento pták se zdržoval na Novojičínsku. Vidíte srovnání s čírkou modrou, která je vpravo od ní, a zdržoval se tam několik dnů, potom přeletěl na Opavsko a je v podstatě dokladem toho, že my přesunujeme některá pozorování, která označujeme jako A0 bez dokladu, do kategorie A, čili tam, kde je jasný doklad. Těch druhů bude ještě víc, ty vám potom taky ukážu. Toto je drob malý, naposledy u nás zjišťovaný někdy v 50. letech, od té doby vůbec, až v roce 2020 byl tady ten samec dropa malého zaznamenán u hranic na Moravě, potom se přesunul na Vsetínsko a vlastně po více než 60 letech se tak tento druh podařilo u nás zaznamenat. Zajímavostí je, že znovu byl drop malý letos na jaře fotografován u Bohořelic tady na jižní Moravě. Takže po víc než 60 letech se nám daří zaznamenávat i tyto druhy. Ouhorník stepní, to je právě ta kategorie, která do roku 20 nebyla
prokázána dokladem, pouze popisem pozorování. Tento pták se zdržoval na Jižní Moravě, tady na Trkmanci, a byl krásně zdokumentován. Vidíte tady tu letovku tohoto atraktivního baňáka. Takže to je ten případ přesunu z kategorie A0 do kategorie A. Vodouš žlutonohý, nový druh pro Českou republiku, zdržoval se tady tento bahňák, vlastně americký druh, na Novojičínsku několik dnů v listopadu, od myslím 5. do 15. listopadu, a zase řadou pozorovatelů byl viděn a takhle v letu ho zaznamenal Honza Havránek, který mi poskytl tady tu fotografii. Dalším druhem, který stojí za zmínku, je chaluha velká, u nás velice vzácný druh zalétající z dalekého severu. Tady tento pták se zdržoval na vodní nádrži Nechranice a je to pták, který se u nás objevuje tak nějak po desítkách let nebo po desítce let, vždycky velice vzácně. Největší z chaluch, nápadná svými světlými poli v křídlech a takovou velikostí výraznou. Další nový druh pro Česko je racek tenkozobý. Nenechte se klamat tady tou sestavou několika druhů racků. Jsou tam dva racci černohlaví dospělí, ty vidíte. Potom samozřejmě rackové chechtaví. No a vpravo za těmi racky černohlavými, takový ten s tím tmavým zobákem a bílou hlavou, je racek tenkozobý. Je to na rybníku v Chropini na Kroměřížsku, kde byl zjištěn loni v květnu tenhle ten pták. Už předtím existuje ale fotografie i pozorování z Horodnícka, či toto je druhý výskyt tohoto druhu jihoevropského, který tak nějak byl očekáván, protože zalétá až do Skandinávie, u nás se objevil zatím dvakrát. Kormoráni malí, to je kauza zajímavá, protože to byl druh, který posuzovala faunistická komise. Byla to vlastně rarita. V loňském roce došlo k mimořádné expanzi tohoto druhu všude. Ve všech krajích bylo nějaké pozorování. Samozřejmě nejvíc bylo na Moravě, v jižních Čechách. To byla minimálně stovka, 130, 150 ptáků, když si člověk sečetl ty počty. No a vlastně faunistická komise takový druh už neposuzuje, protože to je zbytečné, to není rarita. A dokonce v letošním roce bylo prokázáno hnízdění tady na novomlýnských nádržích. Takže příklad toho přibývajícího. Nový druh, kulík pacifický, z mokřadu Rzy ve východních Čechách, kde se zdržoval na přelomu července a srpna loni. Luněc šedý, zase mimořádná rarita, která se ale v posledních letech objevuje relativně často. Toto je pták pozorovaný a fotografovaný na Plzeňsku v září loňského roku. Letos, myslím, už 3 pozorování jsou prokázána u nás, takže zase tam ty počty jdou nahoru. Další úhorník stepní, toto je z loňska od Přerova, letovka, můžeme dál. Nový druh, loni v květnu na Žichlínku ve východních Čechách, skřívánek krátkoprstý, krásně dokumentovaný další druh. A letos úhorník černokřídlí, zase druh zjištěný Karlem Hudcem v 70. letech, nyní potvrzený i fotograficky u Hradce Králové ve východních Čechách. Rybák severní, taky dřív poměrně vzácná věc, letos už máme 3 pozorování u nás. No a orlík krátkoprstý, který se letos několik desítek dnů zdržoval na Horodnínsku, byl zjištěn i na střední Moravě a 10. září se na Horodnínsko vrátil, takže snad tam třeba někde zahnízdí v příštích letech. A poslední orlosu bradatý, pták patrně z produkce umělých odchovů v Rakousku,
dva ptáci byli letos v srpnu pozorovaní ve východních Čechách a jeden z nich takhle pěkně dokumentován. Pravděpodobně to bude nový druh pro naši faunu, pokud faunistická komise to uzná, protože to je čerstvá záležitost. Tak, děkuji a předávám slovo kolegovi Vavříkovi k poddruhům. Tak jenom stručně, protože čas chvapí, takže abych vás informoval trochu nudněji bez obrázku o tom, čím se zabýváme v letošním roce. Druhy jsou celkem jasné, ale v poslední době začíná být populární zabývat se poddruhy a navíc není jasné, co je a co není poddruh, tak naše komise od jara, tak jako předtím se zvedla vydechli z těch návštěv muzeí a tady těchhle z těch exkurzí, tak jsme se pustili do této fázi zhromažďování informací o podruzích v našem okolí. Hlavně nás zajímalo, o kterých druhů, které jsou součástí fauny České republiky. V rámci naší země žije možná, nebo určitě více než jeden podruh a je to v tuto chvíli kolem 40 druhů, což je asi, můžu počítat, 10%. Je tam problém, některé podruhy bývají zasílány faunistické komisi s dotazy, jestli to je nebo není ono. Ve zprávách komise se objevují docela sporadické, jak jste si všimli. My jsme se letos rozhodli, že se budeme zabývat podruhy na úrovni akceptování, jestli ten podruh na našem území se vyskytl nebo ne, a nebudeme řešit jednotlivé případy. Proč? Protože v řadě případů je to velmi komplikované. Některé podruhy jsou jasné, uvidíte a víte, co je to za podruh. Další podruhy, jako třeba koní pasu ručních, jsou zdálivě jasné, máte pocit, že víte, co to je, ve skutečnosti to může být jinak. Chystáme o tom jako podrobnější publikaci. Další podruhy jsou zjistitelné čistě jenom na základě kroužkovacích výsledků, kdy máte doloženo, odkud přiletěli. A zároveň otázka je, jestli vůbec ty podruhy, když nejsme schopni rozlišit, nějak jinak existují, čím se zabývají zase věci ve svých laboratořích posledních nebo tomu 10 letech, je to takové oblíbené téma. A u některých podruhů, jak jste tady slyšeli, je možné sáhnout po analýze DNA, jako u nepinice, pousaté, protože jenom díky DNA u toho třetího dokladu se potvrdil výskyt té východnější subspecie albistriata. Podobně bylo v minulých letech, což bude zase součástí pak publikace, potvrzen výskyt dalších dvou druhů budníčků a poddruhu budníčka menšího, Tristis, který odchytil Jirka Svěčka v svém odchytovém místě na Zlínsku, a Abietinus, u kterého jsme zjistili nejenom my, ale i v Anglii a Holandsku, že vy si tak natypujete, co je Abietinus, a z DNA vám vyjdou ptáci, kteří jste si mysleli, že jsou kolibité jako Abietinus, a co jste si mysleli, že je Tristis Abietinus, a co jste mysleli, že Abietinus je kolibité, tak pro mě. Tam je pak samozřejmě otázka, nakolik je pro normální pozorovatele možné podruhy řešit, proto my nechceme u spoustu těch podruhů řešit jako jednotlivá pozorování, protože bez třeba DNA nebo kroužkovacího výsledku bychom se ničemu nedostali. Takže v dalších letech, nebo řekl bych si v dalším roce, budeme připravovat podrobnější publikaci, kde uděláme přehled, jaký je současný stav jednotlivých podruhů na našem území, tam, kde je více než jeden, aby i ornitologická veřejnost měla jakýsi přehled. V tuto dobu máme sebrané takové ty základní informace, chybí nám ještě některé podrobnosti, které nám přislíbili někteří zahraniční lidé. Spolupracujeme také s dalšími komisemi, u kterých podobně jako když se dělala revize, nebyli jsme v tom sami, dělali to další komise v okolních zemích, tak podobně i teď komise přistupují k revizi statutu poddruhu na svém území. Kdybyste měli jakékoliv dotazy k tomu nebo k jednotlivým ptákům, zajímali vás, jak to tam je, můžete přes mail, přes sociální sítě, když najdete faunistickou komisi, případně tady ještě v kulárech, jestli nás najdete. Já uvedu zajímavý příklad, kde se ukazuje, jestli mám ještě minutku, asi nejzvláštnější třeba případ Stanova rákosního a Kafky obecné, kde se ukazuje podle okolních zemí, že to, co považujeme za poddruh, který u nás hnízdí a je takhle publikován v literatuře, se u nás pravděpodobně vůbec nevyskytuje. Jo, ta Kafka, ten poddruh, ten tmavý, možná, jestli jste tady někdo se severozápadních Čech, byl by super, tam Kafky, možná taky, Kafky prohlížet, profotit, protože tam je asi jediná šance, kde se nějaké podle údajů z Polska vyskytnou, jinak u nás je úplně jiný poddruh. Stejně by bylo fajn, kdyby se někdo zabýval odchytem a nějakou analýzou stranadů rákosní, kteří jsou asi taky trošku upomíjení, nebo si kořit zvoksaty, když už jsme tady u těch. Jestli mám ještě úplně sekundu, tak jedna z jihočeská, myslím, skupina, s kterou jsme navázali kontakt, se zabývá průzkumem naší populace u Sitalky, kdy jsme taky přesně na hranici asi mezi dvěma poddruhy a oni už mají nějaké výsledky, které ale prvé chystají publikovat, takže nám je nepředají samozřejmě předtím, než je publikují. Tak když budete mít nějaké dotazy, jsme tady pro vás. Děkuji. Děkujeme.